parašutista právě vyskočil z letadla, má roztažené ruce na zádech, velký oranžový batoh a míří střemhlav dolů. Tady na hrudi má upevněnou vysílačku, ze které se s chraplavým tónem ozve změnové hlášení. Prosím, pozor, dnes ráno jsme všechny padáky přesunuli do zelených batohů, zatímco v těch oranžových najdete sendviče. Dobrý den, já jsem Petr Moravec a jsem změnový trenér a konzultant společnosti Develor. Já pomáhám svým klientům dělat změny dobře a pomocí vhodné a včasné komunikace předcházet nešťastným záměnám padáků. Ať už tedy ve firmě v tuto chvíli řešíte jakoukoliv změnu, chcete zjednodušit život svým zákazníkům, přemýšlíte nad tím, jak ještě více zajistit bezpečnost lidí v rizikových provozech, případně rozjíždíte zajímavý talentový program, který má mít dopad pro celou firmu a rozproudit inovaci u vás ve firmě, pojďme se potkat na kafe, já vás moc rád poznám a můžeme si i říct, jak budeme spolupracovat.